Opět jedeme autobusem na výlet a tentokrát vystupujeme na zastávce Pavlov rozcestí. Nacházíme se na úpatí Děvína, což je nejvyšší vrchol chráněné krajinné oblasti Pálava, na pravém břehu vodní nádrže Nové Mlýny. Pavlov je proslaven nejen archeologickým nalezištěm, sídliště z období mladého paleolitu, které v Evropě nemá obdoby, ale hlavně vínem. Patří totiž k nejstarším vinařským obcím. Víno se tady podle starousedlíků pěstuje od nepaměti a už v 15. století byl Pavlov největší vinařskou obcí Mikulovského panství. Od roku 1995 je obec chráněna jako vesnická památková rezervace pro soubor domů s barokními štíty, řazenými kolmo k protáhlé stoupající návsi. Uprostřed návsi stojí barokní farní kostel svaté Barbory ze 17. století s pozdně gotickou věží. Součástí rezervace je i řada renesančních a barokních nadsklepních vinařských domů s jádrem z 16. a 17. století. Pozoruhodný je také jednotně barokně formovaný hřbitov s výrazným vstupním průčelím, nad kterým majestátně ční zřícenina gotického hradu Děvičky, pocházejícího z 13. století. Naše další cesta však nepovede na hrad, ale vydáváme se po zelené značce kolem Novomlýnské nádrže. Vodní dílo Nové Mlýny je kaskáda tří přehradních nádrží na řece Dyji, které byly postaveny v 70. až 80. letech 20. století, aby zamezily každoročním záplavám a zvýšily intenzitu zemědělské výroby. Samotná dolní nádrž je největší vodní plochou na Moravě a celá kaskáda zabírá plochu přes 32 km čtverečních. Objem vody při maximální hladině je téměř 84 milionů kubíků. Nádrže jsou nicméně velmi mělké. Hloubka často nepřesahuje 2 metry. Horní nádrž slouží pro rekreaci, střední je přírodní rezervací s ostrůvky pro hnízdění ptáků a dolní slouží pro výrobu elektřiny, rekreaci a rybolov. My se na konci hráze napojujeme na červenou značku a kocháme se výhledy do krajiny. Z některých odborných studií vyplývá, že Novomlýnské nádrže jsou dnes výrazným stabilizujícím klimatickým prvkem v krajině. V okolí Nových Mlýnů vede řada vinařských stezek a všudy přítomní cyklisté nám prozrazují, že tento kraj je opravdovým rájem turistů. My se na jednu z nich napojujeme a podél vinic míříme do obce Zaječí. Zdejší dominantou je mohutný pozdně gotický kostel svatého Jana Křtitele. První zmínka o něm pochází už z roku 1222. Nejstarší částí kostela je gotický presbytář z roku 1508. A na jižní straně najdete náhrobní kámen s českým nápisem kněze Stanislava Reisingera z roku 1585. Přímo od kostela vede Zaječský vycházkový okruh, po kterém se můžete vydat pěšky nebo na kole na Přítluckou horu, kde stojí rozhledna Maják. My jakožto pěší turisté si užíváme se stoupajícími metry krásné výhledy mezi vinicemi do širokého okolí. A přitom stoupáme do nadmořské výšky 293 metrů. Na vrchol rozhledny s dřevěnou konstrukcí a točitým kovovým schodištěm, která se tyčí do výšky 26 metrů, vede přesně 108 schodů. Odtud je nádherný výhled na záplavu vinic v okolí, vodní dílo Nové Mlýny, Pálavu a v dáli uvidíte i chladící věže jaderné elektrárny Dukovany. A co by to byl za výlet, kdybychom neochutnali i zdejší vinařské produkty?
Pokračujeme proto dál směrem do Přítluk a přesně na 49. rovnoběžce přicházíme k vinicím Miloše Michlovského. Ten je průkopníkem a propagátorem biologického pěstování vinné révy u nás. Jeho společnost Vinselect Michlovský, která vznikla před téměř 30 lety, obhospodařuje 125 hektarů vinic ve Velkopavlovické a Mikulovské podoblasti, z toho 9 hektarů v systému ekologického zemědělství. Miloš Michlovský se věnuje i šlechtění nových odrůd. Cílem je získat odrůdy odolné vůči mrazu, suchu či houbovým chorobám a přitom vynikajících chutí a vůní. Na těchto terasách se pěstují pouze bílé a spíše méně známé odrůdy, jako jsou Aurelius, Lena, Rinot, Savilon, Malverina, Vesna a Tramín červený. A tady v této nádherné kamenné pergole s výhledem na Děvín už nás pan majitel čeká. A jak jinak než s lahvinkou sektu kvašeného v lahvi. Pro takové letní odpoledne je extra suché, správně vychlazené šumivé víno s buketem kandovaného ovoce, s cereáliemi v medové krustě a s pikantními kyselinami v závěru jako stvořené. Od pana majitele se při natáčení dozvídáme, že královskou odrůdou je pro zdejší vinaře vlašský Riesling. Ten se pěstuje o kousek dál na viničních tratích Goldhammer a Purmice, ležících na jižním svahu úpatí Pálavských vrchů. Pro tuto oblast jsou typické těžké jílovité, kamenité půdy s vysokým obsahem vápníku. Miloš Michlovský se snaží charakter vína podpořit i výsadbou rostlin v hustém sponu. Cílem je přimět kořeny růst hlouběji až na samotné podloží půdy. Hlouběji kořenící keřevinné révy jednak zvyšují odolnost vůči suchu a negativnímu vlivu případných holomrazů, ale hlavně se tam formuje i neopakovatelné mikrobiální prostředí. A to má zásadní vliv na kvalitu a originální chuťový projev vína. My se ale po příjemně strávené hodince s panem Michlovským loučíme. Chceme se totiž podívat, kde a jak jeho víno vlastně zraje. Každoročně tady totiž vyprodukují 1 300 000 lahví vína. A to jak vynikající svěžesti s ovocnými a květinovými tóny, tak i vína plná, extraktivní a kořenitá s potenciálem k zrání na láhvi. Z vinic nás zelená značka vede kolem obce Přítluky směrem do nedalekých Rakvic. Právě tam má vinařství pana Michlovského své sídlo a najdete tady i enotéku neboli vinou knihovnu. A tady můžete všechna vína dosyta degustovat. Tak, tady to zraje. Je tady stabilní teplota 8 až 10 stupňů Celsia a to je pro zrání vína ideální. Vína tady leží od několika měsíců až po několik let a jejich chuť a vůni ovlivňuje i složení, hustota, zrnitost a vypálení, neboli takzvaný toasting sudů. Ty jsou převážně dubové, případně dubovo-akátové. Takových sklepů, které jsou plné sudů s vínem, má pan Michlovský hned několik. No a my samozřejmě neodoláme a degustujeme a degustujeme. A k tomu potřebujeme nejen chuť, ale i zrak a čich. Tady totiž mají víno hlavně pro moraváky a skutečné znalce. Takže víno pro takzvané pražáky, jak se říká v jednom oblíbeném vinařském vtipu, tady určitě nenajdete. O tom svědčí i množství různých ocenění, která Michlovského vína sbírají každým rokem na různých soutěžích, nejen u nás, ale i v zahraničí. Tady v enotéce najdete takové množství vína různých odrůd, chutí a vůní, že ani s větší partou přátel a známých tento moderní sklípek hned tak určitě nevypijete. A protože se říká, že ve víně je pravda,
tak dnes už nikam cestovat nebudeme. A ještě chvíli, tu pravdu tady budeme hledat. Tak na zdraví.